Lovecký skinýrek od firmy Browning. Mě zaujal hlavně proto, že v té cenové relaci je ze Sandviku. Sandviku soukromně říkám lovecká ocel, protože se velice často v minulosti používal na výrobu loveckých nožů. Dneska už je to trošku jinak. Dneska proniknul i mezi celkem běžný EDC zavíráky. Ale u těch pevných nožů si myslím, že zůstává loveckou ocelí. Ta rukojeť s tím hladoučkým bolstrem je pro Browning poměrně typická. Typická je taky pro Rasse Kamra, ale nevím, jestli se podílel na vývoji tohohle nože.